ta Mazda je prostě neuvěřitelná. Se mi strašně líbí i rozlišení jakoby kamer. A tady vidíte, že to i ty kola natáčí prostě na té grafice. A tady tlačítková svoboda, bomba. Ta středová konzola je brutální, páka, super, oldschoolová. Čau, dneska bych vám něco rád řekl o skvělé Mazdě CX-60, kterou teďka nějakou dobu jezdím. A takové ty první dojmy z toho auta. Je to takové, pocitově je to takový kus ještě nějakého poctivého železa, jo? Tady takhle namátkou ukážu. A máte pocit, že to auto jako je takové trošku těžkopádnější, ten volant nejde úplně jedním prstičkem, je to takové prostě takový kus ještě poctivého materiálu. Proti těm všem autům, které jsou v současnosti na trhu, tak je to velmi příjemné v tom, že je to takový old school. Co budete určitě na tom autě milovat, tak je tohle. Tohle by mělo být v každém autě. Jo, naprosto dokonalá věc, tlačítková svoboda, kde máte přesně ty tlačítka, která potřebujete. To znamená klimatronik samozřejmě tady, že jo, nebo ovládání klimatizace. Vyhřívaná sedadla, odvětrávaná sedadla, čelní okno, vyhřívaný volant. Jo, tohle super, nahoru, dolů, že jo, plus, minus, větrák, teplota, nahoru, dolů, všechno na tlačítkách. Naprostá dokonalost, jo. Tohle mi chybí ve všech moderních autech. Je to nejlepší způsob ovládání, je to nejdražší způsob ovládání, proto ty automobilky teďka, asi udám brejle, proto ty automobilky teďka vlastně to nedělají nebo nepoužívají, že? Protože šetří a chtějí všechno implementovat do toho infotainmentu. Otevřu si okno jenom, ať tady nemám horko. Já jsem z toho úplně nadšený, protože jako takhle skvěle udělaný je to, co miluju jako ještě dál na tom autě v podstatě, tak je ten volant, ten je úplně super. Jo, i tohle, jak je to mohutný, jak je to vystouplý, to kolco, hlasitost, přepínání nahoru dolů tracku, jo, páky, bytelný, všechno je to takový jako fajn, automatický světla, přepínání automatických dálkových tady na tom tlačítku, to je super věc, naprosto dokonalá. Středová konzole, mohutná, dvojitá loketní opěrka, která se otvírá takto, to je super, kolco, další věc, za kterou to auto budete milovat. 12V, bezdrátový nabíjení na mobil, super odkládací plocha, přepínání jízdních režimů, autohold, elektromechanická ruční brzda, ale jako z čeho já jsem nejvyznačený, tak je tady ta páka oldschoolová, která je přesně takhle krátká, maličká, právě díky tomu, že ta středová konzole je opravdu jako monstrózní, to vidíte, že to je prostě široký, já to strašně miluju v těch autech, jo. Když je spolu jezdec od řidiče oddělený takovou jako stěnou, takovou zdí. Jo, je tady fakt všechno v tom autě. Jako snad mi tady chybí v tomhle konkrétním autě možná jenom šíbr, ale to je taky jako takové, že to každý nevyžaduje, nepotřebuje, má to výhody, nevýhody. Jo, mohutné dveře. Tady samozřejmě zámek, japonský jasně. Jo, klasika. Zámek. Tady vám to skáče, že jo, ty dveře jak jsou bytelný. Je tady Bose ozvučení. Je tady relativně, já myslím, že vlastně dost místa. Ty sedáčky jsou takové jako možná víc plytké, ale je to vlastně příjemné tady v tomhle typu auta. Já jsem to měl kdysi u Bavoráku, u X1, bylo tam ještě teda plytčí to boční vedení, ale nevadilo mi to. Nakonec jsem si na to zvykl, protože to nasedání, vysedání, takový to častý, když nejezdíte úplně rychle, tady s těma autama nejezdíte závodně, tak jako nepotřebujete to boční vedení úplně monstrózní. Další věc, skvělá, display, že jo, 3 budíky, uprostřed rychloměr, tacháč, jo, grafika velmi pěkná, příjemná, i večer, všechno pěkně vykreslené, do puntíků, tohle je teda PHEVčko, což je samozřejmě plug-in hybrid, je tady 2,5 litrová atmosféra, je to dotovaná tím elektromotorem, takže to dává smysl, protože tady není třeba turbo, protože od spodu vám to táhne ten elektromotor, cca do 50 km v hodině jste schopni jet na elektřinu. Funguje to vlastně podobně jako autonomní hybridy u Toyoty, Hondy. Já mám teďka nastartovaný. No a jakoby jinak celkově jsem si na to auto velmi rychle zvyknul. Říkám, zvenku je to nádhera, to si ještě ukážeme potom na fotkách. Kufr velký docela, jo. Po dlouhý době atmosférický motor.
Strašně se mi líbí i ten infotainment, jak je umístěný, jak je velký. Teď tam mám CarPlay, ale úplně nejlepší prostě na tom všem je tohle koco, sakra, tohle, jako, tohle je bavorák, že jo. Ještě Mercedes má ten svůj trackpad, touchpad a takhle to přesně má v autě vypadat, jo. Já jsem zastánce vlastně tady těch oldschoolových řešení, protože jsou jednak nejbezpečnější, jsou nejpříjemnější, nemusíte se nikam natahovat, jo. Tohle mě vždycky strašně nebaví, jak se musím natahovat v těch autech za jízdy a tam přepínat nějaký třeba, jako nedej bože, ještě scrollovat jako a přepínat tam prostě nějaké topení. Tady si šáhnu, přesně vím kam, ani nemusím, můžu se dívat před sebe, jenom šáhnu a pohmatuju, že jakoby ty tlačítka znám, že. Tohle je fakt nejlepší a možná bych řekl i z těch jako posledních aut, které mají ještě tu tlačítkovou svobodu. Je to vlastně nejpříjemněji udělaný, je to mohutné, ty tlačítka jsou fakt jako dostatečně velká. Tím pádem vlastně přesně víte, kam šaháte. Jo. Je to tady po půl stupních ta teplota, super, všechno. Jo, je tady elektrický volant, to jsem chtěl ještě říct, jo. Tyjo, to kde dneska se vidí, jako říkám, tohle je fakt jako vymazlený auto. To servodověry dveří a to je jediná věc, která tady snad jako není. Jo. Jinak tady je úplně všechno, jo. Sice tady není obšitá jako palubka, ale je to krásně měkčený plast, jo. Rychlý trojúhelník tady, že jo. Bomba. Prostě, jo, tady tlačítko fyzicky na trip, ať si to můžete vynulovat. Tady samozřejmě podsvícení, jo, taky na fyzickém tlačítku. Samozřejmě to čte dopravní značky, jo, takže vidíte, že se to orientuje podle dopravních značek, ta Ryska tady vždycky, jo, přečte to 50, vyjdete do obce, hnedka vám tady skočí Ryska na, jako červená na 50, ať si to hlídáte. Rekuperace tady funguje docela dobře, vidíte, že jsem se dostal na 6,5 litru, 9,5 je tam kWh, je vlastně spotřeba z baterky, ale tu jsem neměl dobitou, takže se udržuje jenom v nějakém tom klasickém základním režimu, aby se dobila a mohla vám vlastně pomáhat při těch rozjezdech a dotovat nebo dopovat vlastně ten start toho auta. Třeba když vyjíždíte z křižovatky, rozjíždíte se a tak dále, nebo jste někde v obci, jedete do těch 50 km/h, tak to funguje. Jo, sedačky jsou samozřejmě elektrický, tady jako v tom autě je všechno, jo. Fakt mě překvapilo, že tady je třeba i elektrický volant, jo. Je tady vyhřívaný volant, elektrický volant. Něco tady není, teď se dívám, jo, to si potvrzuju, tak je to vyhřívaný čelní sklo. Některé auta mají vyhřívaný čelní sklo a nemají vyhřívaný sedačky, jo. Třeba Opel na to expert. Tohle má všechno, kromě softcoat a vyhřívaného čelního skla. Ozvučení je tady Bose, to jsem říkal, to funguje dobře, já jsem audiofil, líbí se mi to. Ta středová konzole s tou dvojitou loketní opěrkou je bomba. Zvenku je to auto nádherný, designově z boku mi to připomíná takové ty jako fakt jako mohutné SUVčka, kde není ten předek jako takový poddajný a zkusený dole, ale je to takový rovný prostě fakt jakoby monstrózní stroj. Takže já jsem tady z té Mazdy nadšenej. Není to sporták, abych tady s ním šílel, že jo, takže na takovou tu klasickou příjemnou jízdu. Je to velký auto, silný auto. Snad jediný černý strop bych tady dal, no, ale to už je zase jako o nějakém nastavení, jo, spíš u těch sportovních modelů, tady Braille, že jo, klasika, povinný tlačítko SOS, jo, zase velký tlačítka na lampu, super, velké všechno je to fajn. A automaticky smívatelné zrcátko, to je standard, to už nebudu ani zmiňovat. Mě baví teďka hlavně, když je takové teplo, tak mě baví, že ty sedačky jsou odvětrávané, jsou tady perforované sedačky, perforovaná kůže. Její nevýhoda je, že se vám někdy do těch jako díreček dostává bordílek, ale to je jenom o tom, jak se k tomu jako chováte. No, jako Mazdu já mám rád, já jsem to několikrát zmiňoval, je to malá automobilka, taková jako vůzovka rodinná automobilka. Je tam ta japonská tradice a přitom oni jakoby se nepodali takovému tomu diktátu. A jako říkám, tyhle, tohle je jako auto, do kterého si fakt rád sedáte a dobře se v něm cítíte. Je tady místo, je tady prostě, je to mohutné všecko, jo, prostě je to takové jako fakt, ty kliky, jo, všechno to jako drží. Tohle se mi strašně líbí, jo. Samozřejmě není to železo, není to ocel. Páka oldschoolová, jo, co víc si přát, jako, nevím. Mně se to hodně líbí, fakt, jo. Takže kdybych měl jako to shrnout, je to těžkopádnější auto, není to tak jakoby, jak jsem teďka jezdil v těch elektromobilech a v malých autičkách, kde prostě točíte prstem volantem, můžete si tam nastavovat tuhost volantů, tak tady to úplně nejde. A je to pořád takový jako fakt kus poctivýho jako železa. Ale
Mazdu vždycky doporučím, jako ze současné nabídky nebo ze současného portfolia jako Mazdy. A samozřejmě trojka je krásná, šestka je krásná, ale z těch SUVček, která teďka přijde nová CX-80, ta bude samozřejmě tohle akorát větší, úplně stejný auto, je to akorát větší. Mě teda víc vyhovuje jako menší auto, na mě už je tohle hodně velký, takže ta CX-60 je úplně optimální. Jo, a ještě je tady head-up display, to jsem zapomněl zmínit, samozřejmě s projekcí na čelní sklo, není to žádný jako výjížděcí, jako nějaké výjížděcí plexi, co vám vlastně vyjede, ale to vůbec to nesnáším, takže to vždycky dávám pryč, ale tady je head-up cost, standardní prostě s projekcí na čelní sklo. Úžasný menu, všecko na tlačítku, prostě miluju to. Ta grafika je moc hezká, je to takové příjemné. Regenerativní brzdění, vysoká úroveň. Si dáme normální. Moc hezky, jo, však vidíte sami. I to vykreslení, velikost toho displeje. Nezasahuje mi až tak jako do výhledu, já to vidím nějak takhle, jak to teďka vidíte vy. Takže jsem v pohodě, je to skvělý. Za mě úplně perfektní. Tohle je na Japonce super. Je tady bosečko, ozvučení. Je tady všechno, grafika super, displej velký, krásný vykreslení, dá se říct, jo. Procesor rychlý. Konzervativní budíky, ale jsou tady ty tři, jak jsme zvyklí u Mazdy. I co se týče analogových budíků. Let's go.